Minuta s encyklopedií. Veslování. Závody veslařských lodí mají své kořeny už ve starověkých egyptských a řeckých kulturách. Původně se veslic používalo samozřejmě jen jako dopravních prostředků, ale již brzy se staly předmětem měření sil sportu chtivých borců. Sám faraon Amenhotep II. Prý podával mimořádné veslařské výkony. Ve středověku bylo veslování rozšířeno především v italských Benátkách, kde se závody veslic staly nedílnou součástí aristokratické zábavy. Moderní sportovní veslování se poprvé objevilo patrně na anglických univerzitách v 18. století. První velká veslařská regata se zde uskutečnila roku 1775 a nejstarší závod osmi veslic mezi univerzitami Oxford a Cambridge se jel poprvé roku 1829. Veslování bylo zařazeno již na první olympiádu v Aténách roku 1896, ale pro rozbouřené moře k závodům nedošlo a s prvními výsledky se tak setkáváme až o 4 roky později v Paříži. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.